Dobrý den. Zdravím vás u úvodního videa k programování e-robota. Nejde o vysavač, ale o robota od stejné firmy, která vyrábí e-robotické vysavače. A jde konkrétně o e-robota Education verze, tedy tam, kde se učíte programovat, zkoušíte. Výhodou tohoto systému je, že je online a nepotřebujete toho robota fyzicky. Spoustu věcí dokážete zvládnout pomocí internetového prohlížeče a simulátoru, který vám ukáže průběh vašeho programu, tedy co ten program s vaším robotem udělá. V prvé řadě potřebujete online stránku. Dá se na to dostat z mé nástěnky, programování robota online, nebo na webovce naťukáte code.irobot.com, enter, a dostanete do vzdělávacího portálu e-robotovi. Pro ty z vás, co nefandí příliš angličtinu nebo jakémukoliv jiném jazyku, raději češtinu, klikněte si na tři čárky, tedy menu, language a zvolte si češtinu. Potvrďte. Takže nový projekt přes tlačítko plus. Kliknete, můžete si přejmenovat. Pojmenu si ho jako případně robota. V pravé části je plocha pro simulaci. Buď kolečkem myši přibližujete nebo oddalujete plochu. Případně můžete tady přes kameru zapnout ten pohled, přes plus přiblížíte, přes minus oddálíte, nebo vrátíte do toho původního zobrazení. Já radši preferuji, když vidím celou tu plochu ze všech stran, tak se mi to líbí ze všeho nejvíc. Samozřejmě, kdybych chtěl víc detailů, kdybych prostě něco malého, jedu sem. Když uděláte jakýkoliv program a chcete, aby byl zase v původním postavení, zmáčknete tady toho tlačítko, které má funkci obnovit a dostanete se zase do toho původního pohledu, jak byl. Přes kolečko barevné si nastavíte barvu fixy, kterou bude robot kreslit na tady to pomyslné modlé plátno. Stejně jako v aplikaci na mobilních zařízeních je robot s křížkem na úvodu připojit k robotu. Kliknete, zapnete si nějakého robota, on zobrazí, které jsou v dosahu, dáte spárovat. Po chvíli se vám objeví zelené tlačítko, robot je spárovaný. Pokud ho máte fyzicky, tak přes Play. Když bude vyplý simulátor, pojede fyzický robot. Jakmile bude simulátor zaplý, robot pojede tady ten imaginární, ta simulace. Fyzický robot bude stát. Úroveň příkazu 1 vidíte, že jsou značně omezeny za prvé počtem i jejich funkcionalitou. V úrovni 2 máte plný počet těch příkazů, plnou funkcionalitu. A trojka, to jsou ti, kteří mají rádi příkazové řádky a rádi programují textově. I tak nemusíte všechno psát, protože ten daný příkaz se sem přehraje. Když si přepnu úroveň 2, vidím, že jde o otočit vpravo 90 stupňů. Tlačítko spustit neboli play. Tlačítko zastavit neboli stop. Pustit, zastavit. Chcete-li se vrátit na úvodní plochu, kde si můžete vybrat nějaký vzdělávací program nebo založit nový projekt, případně mít jistotu, že budete mít všechno uložené, klikni zde na tu šipku doleva domů.